Ukázku unikátního multifunkčního hasičského robota si připravil jeho dovozce, firma URC Systems, v areálu záchranného útvaru Hasičského záchranného sboru České republiky ve Zbyrohu. Robot MVF-5 byl vyvinut pro požární zásahy v život ohrožujících situacích a špatně přístupných prostorech. Stroj je obsluhován z bezpečné vzdálenosti pomocí dálkového ovládání. Základ stroje pochází z podobných výrobků firmy DOC Inc., konkrétně například odminovacích kompletů. Díky tomu využívá osvědčené a ověřené konstrukční řešení, odolné výbuchům a jiným destruktivním nástrahám. Spolu s výkonným motorem firmy Caterpillar se tak vyznačuje velmi dobrou manévrovatelností. Je vybaven nejmodernějšími hasebnými technologiemi firmy Ziegler. Samozřejmostí jsou nádrže na vodu a pěnidlo. Dálkové ovládání umožňuje obsluhovat robota až na vzdálenost 1500 metrů. Díky zabudovanému systému GPS se stroj dokáže vrátit do výchozí pozice zcela samostatně, například při ztrátě rádiového signálu. Přehled o pohybu stroje získává jeho operátor díky systému 9 voděodolných kamer s vysokým rozlišením. Mezi ně patří i termokamera, což umožňuje práci za snížené viditelnosti. Přední radlice je osazena otočným systémem pro manipulaci s různými předměty, například tlakovými lahvemi. Zařízení uzvedne až 2 tuny a umí také prorážet zdi budov či stříhat dráty. Buldozerová radlice je uspůsobena k odtlačení až 10 tunových břemen či hromad materiálu.